Jsi první hostů, který dorazil. A tak jak se těšíš dneska po letech s náma tady si zahrát? Ale těším, to je paráda. No má to rozjedem jak tenkrát. No a víš, od kterého akordu začínáš? Nevím, já to ještě musím vzpomenout. Musíš mi to ještě potom... Já ti to ukážu pak na pódiu. Tak dík. Práce, škola, rodina, no... Ale všechno v pořádku. Tak dobrý, tak děkujeme. Tak jo, díky. Dva, tři, hej! Co si jste, tak Honzíku, pověs nám něco o dnešním koncertě, jak dlouho ses připravoval na tenhle koncert? A popravdě jsem se začal připravovat před 3 měsíci a pak zase včera. Je mi rychlej rozhovor, jak se těšíš? Já strašně. A na co se těšíš nejvíc? No na ten koncert. Aha, a na tom koncertě se těšíš nejvíc na co? No a neříkej, že nakonec. Těším se hlavně na ty lidi a na to, jak si to s náma užijou a jak si to užijeme nahoře. 10 S Peterem Freestonem se známe úplně od začátku. Jsme šťastní, že ho můžeme považovat za kamaráda a že nám dneska mohl přijet pokřtít desku bod lomu. Marek Ženkl, nejlepší zvukař na světě. Dokonce ochotnej nás občas zvučit. K tomu, co říkal Filip, že je důležitý, že hlavně v životu budou lítat kalhotky a podprsenky.